No, to je on! To je těžký místo, no. Čau lidi, dneska to bude mega hustý, protože tady nejsem sám, je tady se mnou Kuba Venco. Star. A dneska je šílená kosa, takže bude docela těžký jezdit a protáhnout naše stuhlý kosti, ale určitě to nějak půjde. A vymysleli jsme si na dnešek takový různý zajímavý challenge a soutěže. Máme pingpongové pálky, basketák, spoustu dalšího materiálu, takže s tím vymyslíme nějaký zajímavý věci. No a pojďme jezdit. Co tam máš, kámo, jako první? Okay. Věc. Tak první dáme takovou naší verzi kuželek nebo bowlingu a doufám, že nás to zahřeje, protože kosa je fakt neuvěřitelná, takže pojďme jezdit. Ještě jenom dodám, budeme postupně po každé tady té hře sčítat body a ten, kdo bude mít na konci nejvíc bodů, tak je vítěz dnešního dne. Jdeme jezdit. Yes. Tak jo, pojďme na první soutěž a to budou kuželky. Takže máme tady připravených 10 kuželek klasicky, nebo možná je to bowling, to nevím úplně přesně. Tady máme míč, tady máme startovní čáru a dáme si dvě kola, klasicky jako v bowlingu, takže máme vždycky dvě střely v tom jednom kole, to znamená 4 střely. A prostě kdo jich srazí víc, tak ten vyhraje. Super. Začneš? Jo. Tak začni. Pojď na to. Tady tu přesnost. Pojď. Jako je to těžší, než se to zdálo, si myslím. To se to teda, no. Ty, a ten je dobrý, ne? Pojď. Kolik? Dvě? Tři. Dobře. Tak dobrý, no. Pěkný. Jsi na řadě, kámo, takže... Tři body v prvním kole. Dobré. Aspoň něco. Ale já zvolím asi jinou techniku, jako. Na strike. Ježiš, ne! Pokus numero dos. No, stoč se tam, aspoň jednu. Tři? Jistě. Tři, no. No tak dáme rozhodující kolo. Tak dobré, tak aspoň něco, tyjo. Už jsem se bál, že nedám nic. Teď je to všechno v mých rukách. Jo, já jsem tam... Dva kousky. Yes. Dobré. To znamená dvě další. Takže dohromady čtyři. Čtyři a předtím tři. Jo. Takže tak. Sedm dohromady. No, to je on. Oh. To je on. Ne. No, to je on. Pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Aha, já to pět? Vidím blbě přes ten foťák. No. Pět, takže to znamená, tím pádem... že jsem vyhrál. No, o jeden, sakra. První výzva, jeden bod. Tak ty jsi vymyslel kuželky, takže je řada teďka na mě. A já jsem vymyslel, kdo dá víc 108 za 30 vteřin. Musím srovnat skóre, takže jdu na to. Tak tři. Dva, jedna, teď. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, pět vteřin, třináct, čtrnáct, 15. Nevynechal jsem nějakou, počítal jsem to dobře. Nešilhám, kámo. Já jsem normálně úplně mimo. Ty vole. 3, 2, 1, go. 1. Dva. 3. 4. 5. Ty vole, mě blbě. 6. Pojď. 7.
8. 9. 10. 11. Konec. Tak jaký to bylo? Taky šíláš? Blbě. Je mi blbě a hlavně jsem to věděl už od začátku, že to nedopadne, no. Dobré, tak bod pro tebe. Tak co tam máš? Hele, hra číslo 3. Jinak všechny jsou takový, že si to můžete doma vyzkoušet taky, jo? Takže sami uvidíte, jak je to lehký nebo těžký. Takže, pingpongová pálka, míček a slalom, to znamená, dáš míček, držíš to a musíš to projet co nejrychlejš, na konci se otočit a zpátky, a tady na čáře je jak start, tak cíl. 3, 2, 1, teď. Jedu. Taky formu. Hustě, hustě. Nebude lehký jako. Co? No dobrý. Pojď. Yes. Bylo tam 24-43. Jak mám zmrzlý ty ruce, tak jsem to zas na to nějak poklikal, ale bylo tam 24-43. OK. Jaký to bylo? Poradně no, nějakou? Nevím, dívej se na ten míček, já jsem jela, šuměl jsem na to celou dobu, jako. Jsi připravený? Doufám, kámo, doufám, ale... Dobrý. Můžem? Yes. Tak časomíra 3, 2, 1, teď. Vole, pouká. Dobře, pojď. Dávej. To je těžký. Tohle je těžký místo, no. Ježiši. Pojď. Konec. Hele, kolik jsem měl já? 24-43 jsi měl. Hele, jako 24-60, ale jako... Tak to je hustý, ale ochu. Ale... Tak to je dobře, dobře těsný. Jakoby ta přesnost toho měření, nevím jaká je, takže... Já bych to dal kam už vyhrál, já jsem to tam totiž tak jak si blbě stopl, jak mám zmrzlý ty ruce a bylo tam fakt jako 24-43 podle mě, takže... Já bych dal plichtu teda. Ne. Dobře. 2-1, beru to, protože tohle bylo fakt těžký, vypadá to jednoduše, ale je to fakt, jo, určitě to někdy zkuste, je to zajímavý. Tak co je tohle za taškařici? Tak další challenge vymyšlená je, že pojedeš a bongneš do toho zadním kolem, tak abys odrazil ten tenisák, bude to něco jak petank, i když to vypadá spíš možná jak nějaký baseball. Aha. Máme dva tenisáky, jeden bude můj, jeden tvůj a ten, kdo bude blíž kámo k tomu VDčku, tak... Je to docela daleko teda. Tak vyhrál. No a kolik bude těch pokusů? Ale každý bude mít 3 pokusy a ten, který bude prostě nejblíž k tomu VDčku, tak ten se bude počítat a pak pojede ten druhej a uvidí, jestli ho překoná. Jasný, to dává smysl. Začínáš, jo? Jo. OK. Jako, je to docela daleko. Je to daleko, to vedečka, no. Takže tady a jdu na druhý pokus. No, jako nadějnější. Rozhodně blížší než ten první. To jo. Ty mě normálně strašně kámo kloužou pedály na nohách. Ale jako všiml jsem si, že mám normálně namrzlý jako. Což máš ty určitě taky. Lét no. A normálně na tom lét jako. Aspoň důkaz, že je pod nulou. Drsný podmínky. Arktický. Nekecej. Tak to je docela dobrý. To je tak třeba jako metr od toho. Pecička, to mám radost. To je slušný. To nebude jednoduchý překonat. Jsi zvědavej. Co? Ty brdě, ale tak jako to je dobrý pokus. Ale na první pokus... Je to dost dobrý. To slušný.
No zřejmě příliš agresivní. Ne. Ale, počkej. Jeď. Tak to jo, tak to bylo dobře napínavý. Škoda, no. Tak je to jasný, no. Tak seš vítězem téhle disciplíny. Yes! Yes! Znamená, jak jsi yes. na tom? 2-2, ne? Hele, je to 2-2. Je to zatím remíza. Dobré. Takže další challenge vymýšlíš ty. Tak doufám, že to nebude žádná podpásovečka. OK, tak jdu se zamyslet. Tak jsme tady na dalším spotu. Sídliskový sen. A máme tady takovou branku a dáme si nájezd, normálně penaltu, jeden bude v bráně, bude muset být takhle, takže bude muset rychle zareagovat, jak ten jeden vystřelí. No aha. A dáme 3 střely a ten, kdo dá prostě tomu druhému víc gólů, tak má za tady tu challenge bod. Tak pojď, uj, faluši. Yeah! Koda! Yes! To tam mohla být, to bys ne, ty si nezareagoval byla, vůbec, že jo? Byla jako, ty jsi dal velkou ránu totiž. No, ale bohužel. Sakra, sakra. Víš co, já jsem na mě skočil, já jsem čekal, že to půjde na druhou stranu, že jo? Ten normálně Petr Čech, to je hrozný. Petr Čech, on the bike. Yes! Sakra, sakra. Tak 1-0. Jak jsi to udělal? To bylo do tý, to bylo do šibenice. Tak to si ale... To si jo. Jo, tak tohle to ale nevím, jestli se smí. No tak já jsem naznačil, že jo? A pak já jsem vím, no. Dorazil zadním. Yes, yes, ale jako... Musel jsem se rozhodnout na jakou stranu, jinak. Tak, má přímo na golmana, no. Já jsem chtěl mezi nohy, víš? Rozumím, rozumím. 1-1, takže jedem náhlou smrt. Jo, je tam! Ježiš, tak to byla teda. No, tak. Ale mal projet, ty vole, mezi, škoda. Dobře, jako. Jsteš Petr Čech. Tak starej za uši. Takže je to 3-2 na body a jdeme na poslední challenge a uvidíme, jak to dopadne. Hele, tak ve fotbale se ukázalo, že jsem lepší, tak pojďme vyzkoušet basket. Je má silná disciplína, proto jsem ji taky vymyslel a doufám, že srovnám skóre prostě. Takže půjde o to, Kubo, že od trojky zadním kolem budeš stát pozadu a hodíš prostě hodíš prostě dozadu balón a musíš dát koš a kdo ho dá dřív, tak ten má bod. Yes. Jaj, koda. Trošku moc síly, kámo. Teď dám, kámo. Pojď. Ne. Pojď si, prosím. Byl tam? Byl nebo nebyl? Já myslím, že jo. Ale byl, že jo? Yes! Yes! Ale tak jsme se mrkli na zpomalený záběr a koš čistý to fakt byl, takže mám z toho radost, protože to byl na třetí pokus a jsem zvědavý, jak to půjde Kubovi. Jdu na to. Oj, kousíček. Yes! Hele, tak v basketu si mě teda porazil. Je teda halus, že to jsem to dal taky. Mega a ty halus. Jsi to dal na třetí pokus, já jsem to dal na čtvrtý. Takže ale. Tam ti náleží vítězství. Ale to znamená, že máme plichtu. Remízu. Ale vzhledem tomu, že je fakt ultra kosa, tak to asi pro dnešek necháme na tomhle tom stavu a příště třeba zase něco vymyslíme. Přesně tak. Měl jsem tady nachystanýho zlatýho jelena pro vítěze, takový pohárek. Ale je to remíza, takže hold si to budeme muset někdo z nás vybojovat příště. Bude muset vydržet do příště, no. Určitě napište do komentů, která z těch her se vám třeba líbila nejvíc a jestli vás video bavilo,
protože my jsme si to užili dost, krom teda té zimy, ale jinak to byla fakt mega zábava, zase jsme si zkusili úplně něco jiného, z jiného soudku. Takže já ti děkuju, Kubo, byla to paráda a mrkněte určitě ke Kubovi na jeho YouTube kanál, můžete samozřejmě i ke mně. A mějte se fajn, jezdíte na kole a zase se někdy příště vidíme. Čus! Tschüss!